Tento týden jsme měli možnost navštívit novotou vonící budovu našeho okresního policejního sboru. Tato vznikla kompletní přestavbou části staré mělnické nemocnice na Podolí. V moderní budově se nachází jak okresní ředitelství policie, tak zejména hojně navštěvované referáty dopravy a střelných zbraní. Okresní policejní centrála se nachází v Bezručově ulici, co by kamenem dohodil od mělnického zimního stadionu a Kauflandu. Řidiči od Kralup po přejezdu nového mělnického mostu odbočí na kruhovém objezdu doprava a hned za závorami na železničním vlečkovém přejezdu se ocitnou na počátku Bezručovy ulice. Odtud to trvá k civilnímu parkovišti před budovou okresního policejního ředitelství snad jen pouhou minutu. Vstup do budovy je zcela moderně řešen přes visutou lávku, na kterou občany dopraví prý stále funkční výtah. Hned po několika krocích z výtahu se nachází dopravní inspektorát. Zájemci o zbrojní průkazy a další klienti musí po lávce pokračovat až do přízemí hlavní budovy. Vedle recepce, kde vám jistě ochotně poradí, sídlí místní obvodní oddělení policie. Ve veřejnosti nepřístupném suterénu se pak nachází například moderně vybavená střelnice, tělocvična a další nezbytné technické zázemí.